Na obchody s nezdaněnou naftou doplatila řada lidí. Toto je náš seznam pohřešovaných, podivných sebevražd či autonehod a těch, kteří zmizeli někde na druhém konci světa. Je to i seznam obětí, které za tyto obchody zaplatili daň nejvyšší, vlastní život. Jsou mezi nimi také nájemní koně, kteří za směšný peníz přejmenovali topný olej na naftu. Museli zmizet nebo zemřít proto, že byli nejslabším článkem řetězu. Viděli jak do obchodu s topnými oleji, tak naftou. A mohli by mluvit. LTO. Vidíte? V 94. roku, když ti ropáci sedávali ve Zlíně, tož jsem jim aj záviděl, já jsem vozil auta. A to chtěli poměrně nějaký Lamborghini, Diablo, jo, nebo něco takového. Lidi aspoň ví, že je tady bordel, ale stejně to nikdo neodsoudí. I tady se neodsoudí o daleko jiný věci, jo, který by se měli odsoudit. Na tím zůstává rozum stát. Vraždilo se však i tam, kde ve hře byly stovky milionů korun. Většinou proto, aby zůstalo více pro ty, kteří přežili. V polovině ledna 95. roku byl zavražděn ve svém pražském bytě Lubomír Holý. Denní tržba za nezdaněnou naftu v jeho firmě Trehol činila podle slov účetní 20 až 25 milionů korun. Roční obrat přesáhl 2 miliardy. Další 2 miliardy každoročně protekly firmou GAM, kterou spoluvlastnil se šumperským podnikatelem Vratislavem Kutalem. Tady sídlí firma Trehol, nebo GIT, nebo GAM. Ne. V 2002 jsme chytří všichni. V roce 1993 já jsem to nevěděl, co se děje. Já kdyby totiž toto věděl, tak bych v životě do toho, jako s těmito lidmi do obchodu nešel. Lubomír Holý byl zavražděn ranou z pistole přes polštář. Většina jeho firem sídlila v objektech pražské Kohynorky. Obrovský objem financí se pohyboval právě mezi firmami Kutala a Holého. Když zemřel Holý, nabídl Kutal po pohřbu vdově, že likvidaci pozůstalosti po oběti si vezmou na starost jeho právníci a současně společníci z jeho firem. Když byla pozůstalost po mnohonásobném milionáři zlikvidována, zůstalo na účtu podle vdovy po Holém 12 000 korun. V roce 1993 do této stanice, jako do mnoha jiných stanic, přijíždělo velké množství těchto cisteren. Zábřeh nezůstal ušetřen, těch cisteren sem přijíždělo velké množství, přijížděli v ucelených vlacích. Zde byly prováděny nové podeje, změny přepravních smluv a pokračovali teda k těm, kteří tyto cisterny potom obdrželi. Jedním z odběratelů nezdaněné nafty v řetězu Holý a Kutal se Šišmou byla firma O plus M z Valašského Meziříčí. Vy jste věděla v tom 93., že existuje ta varianta? No jistě. Vy jste to věděla, já no ne? No jistě, ale. Tak to mi promiňte, to vám nevěřím. A já to máte důvod, proč mi nevěříte? Protože to věděli všichni, jinak by s tím přece neobchodovali. Že je jasné, když o co šlo. Když přišel tady obchodní zástupce a řekl, mám motorovou naftu, papíry deklarované, motorová nafta. No víte, ono, když přijdu na to též zboží, když na to též zboží, které sem přišlo původně jako LTO, tato vaše nafta. Když přijdu do toho řetězu, kde to ještě bylo LTO, tak mi každý řekne, co po mně chcete? Vždyť já jsem koupil LTO a prodal LTO. A ten koník, který koupil LTO a prodal naftu, tak není. V České republice nikdy nemohlo být protopeno tolik lehkých topných olejů, takže to jednoznačně musela být motorová nafta. A teď mi řekněte, co já s tím. To je jen jedna z mnoha odnoží řetězců, z nichž ropné mafii plynuly 100 milionové zisky. Na vybudování toho, čemu se říkalo Kutalovo impérium, jsme bez nadsázky přispěli všichni z daní, které jsme tehdy ve výši přibližně 12 korun platili za každý litr nafty. V létě roku 95 odjel do zahraničí jeden z lidí pánů Kutala a Šišmy, Jiří Večeř. Vrátil se po 4 letech a ohlásil se policii. V listopadu se na předvolání vyšetřovatele dostavil a podrobně popsal svůj díl viny. Vypovídal ale stejně podrobně i o účasti dalších osob nejen na vraždě Holého, ale i na dalších akcích. Popsal přípravu vraždy novináře, který psal o obchodech nezdaněnou naftou. Okamžitě proběhlo zatýkání. Jak Šumperk vnímá kauzu Kutala Šišma? Já se spíš setkávám s takovou nedůvěrou, že se vůbec zjistí, jak to s tou kauzou je. Když pak třeba došlo k tomu, že Kutala se Šišmou byli vzati do vazby, tak nad tím ti lidé mávali rukou a říkali, to je jenom tak na oko, oni vezmou do vazby, stejně nemůže nikdy dojít k soudu. Jenomže není vazba jako vazba. Na Šišmovu vazbu a průběh důvěrných návštěv jeho advokátky vzpomínají s pobavením patrně nejen dozorci věznice v Budějovicích. Když přestala docházet, dali mu docela muže. Po čase ho přestěhovali na Pankrác, kratku Jaškovi.
U muže obviněného z toho, že zastřelil holého, pobyl pár týdnů a vrátil se do Budějovic, kam jinam, k Šišmovi. A aby život nebyl jednotvárný, opustil po pár týdnech Milana Šišmu a putoval opět na Pankrác. Ku podivu, opět do cely za Jaškem. Výsledkem této skutečně speciální vězenské kurýrní služby bylo odvolání všeho, co Jašek do té doby přiznal. Zda to podobně fungovalo i v jiných celách, se nám zjistit nepodařilo. Jsem říkal, ale když jsou v té vazbě, ono k tomu soudu přece musí dojít. Když došlo k tomu soudu, tak zase většina těch lidí oponovala, že ten soud je prostě koupený, že to bude jenom divadlo, že je stejně hned pustí. Když jsem jim pak vysvětloval, že ten soudce Vlasák na mě vůbec nepůsobil jako člověk, který by se byl za Kutala, za Šišmu, že to byl celkem pro oba dva pány i ostatní lidi v té kauze velmi těžký soupeř. Tak to sice asi uznali, ale tak nějak se jich to nedotklo. Městský soud v Praze za návod k trestnému činu vraždy odsoudil Vratislava Kutala na 10 let vězení. U Jiřího večeře vzal soud v úvahu, že rozhodujícím způsobem pomohl objasnění závažné trestné činnosti a odsoudil ho k úhrnému trestu 12 let, Milana Šišmu na 13,5 roku a peněžitému trestu 4 miliony korun. Při nezaplacení k náhradnímu trestu dalšího 1,5 roku. Radka Jaška, který holého usmrtil, odsoudil k odnětí svobody na 13 let a Pavlu Strakovi vyměřil trest v dolní hranici trestní sazby. Odvolání obžalovaných Radka Jaška, Pavla Straky, Jiřího večeře. V době, kdy stáli tito odsouzení před odvolacím soudem, byli již pánové Kutal a Šišma z rozhodnutí téhož soudu z vazby propuštěni. Jejich kauzu vrátil městskému soudu vrchní soud, aby se případem zabýval odděleně. Na všechny v té době vazebně stíhané byly po zatčení vypracovány z rozhodnutí soudu psychologické posudky. V případě Jiřího večeře, který se vydal dobrovolně orgánům činným v trestním řízení a popsal, co vraždě předcházelo, se zhodli znalci na tom, že jde o svědka zcela věrohodného. Z rozsudku citujeme. Vyšetřením nebyly zjištěny faktory, které by spolehlivost jeho výpovědi zpochybňovaly a nebyly nalezeny ani motivy křivého naštění či svalování viny na druhé. Znalci také uvedli, že jako svědek se drží Jiří Večeř reality, formuluje přesně a odpovědně. V dokumentaci se však objevil posudek, který si soud neobjednal a který vycházel jen z toho, co znalcům dodali advokáti Kutala a Šišmi. Vypracovávala posudek na Jiřího večeře. Nemohu, nebo byla jste spolu? Nic nemohu. A mám, to se jako neříká. To se neříká, ale snad byste nám mohla říct, jak jste ho mohla vypracovat, když jste ho nikdy neviděla. Nemohla, to všechno máte v papírech. Ale setkala jste se s ním někdy? My jsme dělali jenom hodnocení dokumentace. To je soukromá cesta, kterou to bylo objednáno? Musíte si říct tomu, kdo to zadával. Ano, tak mi řekněte, kdo to zadal a já si tam půjdu zeptat. To teďka tady nemám s sebou ty papíry. A přece víte, kdo vám zadával takovou to celkem speciální záležitost? Nemám teď tady ty papíry. Takže nám nemůžete říct, kdo to zadával. Ani bych vám to neřekla. My jsme psali hodnocení na jeho dokumentaci. Na jeho dokumentaci? Ale já vám víc nic. A jakou dokumentaci? Říct. Čili na základě jeho výslechu nebo na základě čeho? Já mám zakázáno, nebo znáci nemohou toto prozrazat. Nemohu vám nic říct, nebo bych byla snad alespoň dobře. Já jsem vám řekla to, co jsem měla říct. Já jsem ho neviděla. Dobře, takže nám neřeknete, kdo to objednal. Po zatčení Kutala proběhla mediální kampaň na jeho obranu. Známý lobista Prokupek založil dokonce hnutí za svobodu. Jehož jedinou akcí patrně byla konference, na níž světu oznámil, že Kutal je nevinen. Já jsem očekával, že budu propuštěn již v prvních týdnech po zatčení, protože od samého začátku jsem obvinění pokládal za naprosto absurdní. Nerad bych, aby cokoliv, co řeknu, bylo chápáno, jako že chci probíhající trestní řízení ovlivňovat jakýmkoliv způsobem. Jednoho dnes tady zjevil jakýsi mladý pán, který nějakým způsobem tvrdil, že se snaží zjednat nějakou nápravu v té kauze, že noviny informují nebo média obecně informují nepravdivě a že v podstatě Kutal, Šišma a spol. Jsou obětí nějakého světového kapitálu nebo kapitalismu, jak on to tvrdil. A on je nějakým tím jedním z mála těch objektivních, který prostě nám ukáže, jak to opravdu je. On se snažil nějakým způsobem asi dělat nějakou trošku reklamu té druhé straně. Já do pana Prokupka nevidím. Já tvrdím, že on byl najat tou skupinou
kolem těchto podnikatelů, kteří nějakým způsobem fungovali s tím LTO, aby se snažil ovlivnit média a veřejné mínění. Zajímalo by mě, jestli jste udělali alespoň jeden krok pro to, abyste vyšetřili, zda nedošlo ke střetu zájmu. Paní redaktorko, já dodneska jsem nečetl nic oficiálně, nic ani neviděl, nějaký materiál, kde by bylo hovořeno nebo vyšetřeno, že pan Kutal v rámci toho, že byl teda pracovníkem policie, měl nějaký podnikatelské aktivity. Já jsem to neviděl. Pane majore, myslíte si, že bych našla odvahu to jít jemu, protože on byl pracovníkem hospodářské kriminálky. Konkrétně jemu, že bych našla odvahu to jít oznámit? Ale jsou jiné možnosti, prosím vás. Pan Kutal je dneska na svobodě v podstatě a o jeho vině se tedy v něčem možná někdy bude rozhodovat. V tomto domě na nábřeží Vltavy v Praze sídlí několik firem, v nichž má nebo měl pan Kutal podíl. Firmu Pramo zastupuje pan Maňas. Ten je společníkem také v dalších Kutalových firmách. Nevím, koho chcete, ale já vám nemůžu dát žádné informace. Zháně je tady mimo nás no, někdo? Jednoho toho už tady byla policie několikrát, a policie nějaký, čo vyšetřovat. Toho Maňas se schánívají, Pavel jo. Maňas chtějí vědět, která je Kutala. A toto je Bořivojova ulice v Praze, kde má pan Kutal nahlášeno rovněž řadu firem a také zde pro soud uvedl adresu svého trvalého bydliště. Jsme se chtěli zeptat, jestli tam bydlí pan Kutal. Pan Kutal tak jako má tam pronátej byt, ale bydlí tam místo mě nějaký jiný pán. Ale když se pan Kutal nachází, to nevím, jako je tady policie, jsem tam se po něm ptal. Tam je problém, jako se vůbec dozvonil, já jsem tam zvonil včera celý den a nedozvonil jsem se tam, že ten pán se tam moc nevyskytil. Protože tam jsou i nějaké firmy přihlášené na té adrese, to asi víte, že tam je několik firm přihlášených. A dlouho už to tady má pronajaté? No, to už 4-5 let určitě, možná i díl to bylo. Toto je další dům v centru Prahy na Michalské ulici, kde sídlí několik firm Vratislava Kutala. Ten se k Jiřímu Večeřovi už nehlásí. A tak jsme se ho chtěli zeptat, proč mu tedy pravidelně posílal a často osobně vozil do zahraničí pravidelnou apanáž ve výši 2,5 tisíce marek. Nebo zde Jiří Večeř byl odeslán do zahraničí, aby nemohlo být nikdy odhaleno pozadí vraždy Holého a příprava vraždy novináře. Nikoho jsme nenašli. Společníkem Vratislava Kutala nejméně ve 13 jeho firmách byl Milan Šišma. Paní Šišmová, my hledáme pana Šišmu. Pan Šišma je v práci. No. A paní zeptat, manželka bydlí vedle. A můžu se zeptat, kde pracuje pan Šišma? Někde v Loučně nebo v Šumperku má kancelář. Milan Šišma je nimrod a vlastní několik zbraní. Ty mu po zatčení byly odebrány. Nebyl mu ale odebrán zbrojní průkaz. Zbraně byly vydány v souladu se zákonem a pokud mám informace, tak pan Šišma v současné době, ano, je držitelem zbrojního průkazu, probíhá správní řízení. Jak dlouho probíhá správní řízení? Správní řízení, prosím vás, probíhá... Hned vám to řeknu. Od 22. ledna letošního roku, tam jsou jakýsi zákonné postupy. A zbraně byly vydány do rodiny Šišmovy kdy? Zdali byly vydány zbraně, nebo komu, to vám nepovím. Poněvadž, bohužel, hlediska předávání takovýchto informací nejsou právě. Určitě to bylo v době, kdy teda, nebo poté, co pan Šišma byl propuštěn z vazby. Vůbec se dostat za dveře šumperské policie je stále problém. Já vím, že šumperská policie byla pověstná tím, že dostat jakoukoliv úplně triviální informaci o dopravní nehodě byla prostě problémem. Takže si asi umíte představit, jak těžce se dopátráváte informací v kauze, kdy ta policie, jak si tam je, se dá říct, zaangažována. Mluvím o tom, že Vratislav Kutal byl policistou, takže tam ty vztahy osobní asi nějakým způsobem musí přetrvávat. Teďka neříkám jako kritiku, nebo prostě tak to je, když s někým spolupracujete 20 let, tak asi ho nevymažete z paměti hned, že notabene v malém okresním provinčním městě, kterým Šumperk prostě je. Vratislava Kutala taky osobně znám. Samozřejmě leta tady působil od počátku, kdy teda vstoupil do služeb policie, no potom teda dělal na městském úřadě nebo na obecním úřadě v Dubicku a po určité době se vrátil a byl zařazen jako pracovník na oddělení hospodářské kriminality. Potom tedy na vlastní žádost
odešel po vystudování Karlovy univerzity a začal projevovat určitý podnikatelské aktivity. Ale neříkejte až potom, že tě nějak projevoval právě v době, kdy byl tady v této budově zaměstnán. Dívejte se, jestli tyto informace máte vy. To a jsou výpisy jeho firmy. Bohužel jsem nebyl, nebo neměli jsme ani možnosti nahlédnout do nějakých materiálů, které by teda nasvědčovaly k tomu, že tedy Vratislav Kutal konkrétně tedy v určitých věcech tedy projevoval aktivity. Vratislav Kutal působil u policie ještě ve druhé polovině roku 1993 a její řady opouštěl s odstupním. Případ některých znájemných vražd v kauze nezdaněné nafty se chýlí k závěru. Rozsudky nad pány Kutalem a Šišmou jsou zatím nepravomocné. Soud se bude zabývat také jejich účastí na sérii dalších výbuchů náloží, které policii měly odvést od sledování obchodů s nezdaněnou naftou. Vratislav Kutal a Milan Šišma patří mezi významné severomoravské podnikatele. Základní jmění jen v některých Kutalových firmách ještě nedávno činilo stovky milionů korun. Řada z jeho firm je přímo svázaná s ekonomikou Šumperské radnice. Patrně ještě dlouho potrvá, než se zjistí skutečný objem financí, které Vratislav Kutal a Milan Šišma vydělali na obchodech s nezdaněnou naftou. V souvislosti s Kutalem se hovoří o vazbách na politické špičky. Soudy dneska odsuzují věci, o nich se nám nezdálo před několika lety. Fakt je, že státní zástupci mají snahu nechat prověřit soudem vlastně řadu věcí. Takže myslím si, že ta doba nastala, ale ta doba se brzo taky nachýlí, protože brzo dojde taky k promlčení těch trestných činů, i kdyby se jednalo o ty nejvyšší sazby. Některé případy jsme doháněli tak, že třeba bylo 5 dní do vypršení promlčecích lhůt. Víme všichni, že právě tito lidé mají velmi kvalifikované právní poradce a vlastně bohužel v poslední době i prostřednictvím sdělovacích prostředků tu obhajobu uplatňují na úkor orgánů činných v trestním řízení. Na břehu Moravy byl v roce 1995 roztrhán výbušninou Marek Lehký. Jeho totožnost zjistili kriminalisté až podle DNA. Během vyšetřování vraždy Holého získali nové informace i k této vraždě. Lehký, ověšen zlatými řetězy a náramky, popouzel obchodní partnery jak způsobem života, tak špatnou platební kázní. I nad ním vynesla ropná mafie Ortel. Marek Lehký nesmí žít. Já si myslím jednu věc, že je dobře, že do toho šijete, jo, a že to medializujete, protože kdyby se to nedostávalo ven, tak určitě nebude ani sebemenší vůle něco řešit. Ale kdybyste viděli ještě další nějaký takový věci kolem toho, tak byste se asi poblili. Pokud pominu jako tu hrůzu, kterou zažil člověk, který bohužel už mezi námi není. V podstatě střípky k tomu objasňování a posouzení celé situace jsou dány vyšetřování všech tří kauz dohromady, nebo respektive posouzení, že každá ta kauza přináší dílčí zjištění pro tu další. Bohužel jsme museli počítat s tím, že i nájemné vraždy budou, i jsou, a je dobré je vždycky objasnit. Otázkou je, jestli o všech víme a jestli všechny máme ujasněné. A otázkou asi taky je, jestli k ním vůbec muselo dojít. V tomto domě sídlila firma Reana, kterou vlastnil Marek Lehký spolu s Vratislavem Kutalem. Prosím vás pěkně, firma Reana v tomto domě, říká vám to něco? To bude někde asi nahoře. Já mám prosbu. Tady sídlilo několik firem, krom jiného firma Reana. Majitel byl Marek Lehký, Berková, Němeček, Kutal. Jedna firma je tady dole, ale to si to tady vedle zase. To je správce majitel těch dvou barávků nebo třech. Jo. Je asi těžké představit si muka člověka, který je zaživa svázán do kozelce, se náloží výbušniny připevněnou na břiše, dopravy na místo popravy a nemilosrdně zavražděn. Počet obětí v této kauze asi už nikdo nikdy nespočítá. Každopádně mezi ně patří také Marek Lehký, zavražděný v březnu 95. roku. Z důkazů, které se nám zatím podařilo získat, vše nasvědčuje tomu, že stejní pachatelé provedli usmrcení podnikatele Marka Lehkého a obvinění, kteří vystupují jako organizátoři vraždy Marka Lehkého, jsou jednak v současné době v postavení obžalovaných a jednak již pravomocně odsouzení i za vraždu pražského podnikatele Lubomíra Holého.
Už před mnoha lety jsme narazili při natáčení na jméno dalšího muže, nad jehož osudem se vznáší nejeden otazník. Libor Kudla zmizel už v listopadu roku 92. Dobrý den. Tady byla nějaká firma Interprogress? No, byla. Byla tady? A jsou tady ještě někde ti lidé s ní, nebo kde bychom je našli? Máte představu o tom, co se s ní mohlo stát, s panem Kudlou? Abych řekl pravdu, jednak jsem slyšel po nějakém tím roce, že byl prohlášen za mrtvého. Jednak jsem měl takové nějaké informace, že ho snad někdo zabil. Takže taky jsem zaslechl, že snad někde žije v nějaké Americe. Všechny vraždy v kauze topných olejů spolu nějakým způsobem souvisí. Jak říká jeden z účastníků těchto obchodů, jsou topné oleje jeden velký krvavý příběh.